Nedávno se mi dostaly do ruky noviny, kde se psalo o tom, že 40% českých domácností je na pokraji chudoby. To mě donutilo se nad tím zamyslet a teďka se chci o tom s tebou pobavit. Ahoj, já jsem Adam Vojnar a ty teď sleduješ Hurá do světa.cz. Tyto noviny, tato zpráva mě trošku šokovala, protože jsem si myslel, že když je u nás rekordní zaměstnanost v České republice, něco kolem 4%, což v moderních dějinách našeho státu je úplně nevídaná věc, tak jsem si říkal, že lidi se prostě mají dobře. Jenomže dostali se mi do ruky statistiky z novin, kde bylo psané, že pouze pár 100 korun dělí mnoho domácností u nás k tomu, aby byli na samotném dni sociálního života v České republice. V tomhle jsme lídr v Evropské unii. To mě docela šokovalo. Jsme jedna ze zemí v Evropské unii, kde je nejmenší rozdíl mezi chudými a bohatými, co se příjmu týká. A to je pěkné, to se mi líbí. Na druhou stranu, ta druhá statistika mě docela šokovala. Hranice chudoby se bere příjem 10 200 korun měsíčně na jednotlivce a 15 300 korun na dva lidi žijící v domácnosti. Tohle není vůbec moc a je spousta domácností, kteří vydělávají jenom pár korun na touto hranici a ti nejsou ve statistikách. A tady si myslím, že nastává ten problém. Nepřidá tomu ani fakt, že uhelná společnost OKD na severu Moravy propouští ve velkém horníky, protože jejich uhlí prostě nikdo nekupuje. K tomu ještě vlastně 40 000 bytů a na OKD byty se schyluje trestní oznámení k tomu, že zneužívá údajně své dominantní postavení na trhu a jejich byty jsou prostě předražené. Mnoho lidí, kteří jsou sociálně slabší, si nemůžou dovolit jednak nájmy a jednak se přestěhovat jinam. Na druhou stranu si vem, pokud je 25 let a více, minimální mzda ve Velké Británii je 7 liber 20 na hodinu hrubého. 7 liber 20 na hodinu hrubého, to je 230 korun hrubého na hodinu. Při 40 hodinách práce to dělá kolem 40 000 korun měsíčně. Odvody ze mzdy jsou úplně minimální, pokud člověk vydělává minimální mzdu a dělá kolem 40 hodin týdně. A to si myslím, že není vůbec špatné. Mnoho lidí v České republice na to vůbec nedosáhne. Ano, vím, že ve Velké Británii jsou vyšší náklady na život. A vím, že život v zahraničí sebou nese různá úskaly, odloučíš se od rodiny, přátel, známých, všechno je tam jinak. A teďka se nebavíme ještě ani o tom, že angličtina je jiná, musíš se naučit řeč a tak dále. Člověk si projde svýma debkama, tak jak jsem si kdysi prošel já, ale to si myslím, že je úplně pro každého si tady tímhle projít. A já jsem přesvědčený o tom a plně tomu věřím, že pobyt v zahraničí člověka obohatí. Člověk osobnostně roste. Roste opravdu hodně vysoko a i kdyby se měl po 3 měsících vrátit zpátky, tak prostě je úplně někde jinde než ten, který prostě tu zemi opouštěl a do té Velké Británie nebo jinde do zahraničí odjížděl. Moje otázka na tebe teďka ale je, kde ty chceš být za půl roku, za rok nebo za dva? Jak chceš být na tom finančně? Jak chceš být na tom osobnostně? Chceš růst nebo chceš zůstat tam, kde seš teďka? Vyhovuje ti to? Tak ten pobyt, ten život v zahraničí ti může všechny tyhle věci dodat. Všechny tyhle věci ti může prostě nabídnout. Ale jenom na tobě, jak toho ty využiješ. Jestli seš odhodlaný nebo odhodlaná prostě do toho teďka jít. Se vším všudy. I s těmi úskalými a problémy, které život v zahraničí prostě sebou přináší. Já se tě tady teďka nesnažím přesvědčit, aby si využil naše služby a ubytování v Manchesteru. O to tady vůbec nejde. Podívej se na web Hurá do světa, dej subscribe na náš newsletter a všechno máš úplně zdarma. Dovíš se veškeré věci a informace úplně zdarma, aby si nemusel utratit ani korunu. Nikomu nemusíš platit k tomu a všechno si umíš zařídit sám. Tohle ti všechno naučím. Úplně zadarmo. Já jsem ale přesvědčený o tom, že pobytem v zahraničí člověk prostě nemůže být ztrátný. Rosteš osobnostně a ještě si přitom můžeš vydělat slušný balík peněz. Žil jsem v Anglii od roku 2004 a vím, že s příjmem z minimální mzdy, s příjmem kolem 40 000 korun měsíčně, člověk může normálně žít, nemusí jenom přežívat. To není jeden z nejvyšších příjmů ve Velké Británii. Není to ani průměrný příjem ve Velké Británii. Na druhou stranu vím, že může člověk žít normální život. A jestli tě tohle video oslovilo, tak mi napiš, dej like a sdílej se svými kámoši. Díky za sledování. Ahoj.